Vítám vás u prvního dílu Zkus se nesmát challenge. A dneska nic nebude míst, jasně, žádný citrony, protože já se vždycky zasměju tak 20krát, no 22krát a hnedka mám 20 000 citronů puse. Já jsem tady tohle video ještě jednou někdy natáčel, ale to bylo na mým předchozím kanále, teď to tady bude míst, nebudem tady nic jíst, takže když se zasměju, tak jo, jestli se jednou zasměju, tak mi můžete dát dislike. To je dobrý price. Takže 3, 2, 1, go. Tak jednou. Fuj. Pane bože, co to tady má být? A je. Prejka už zmizela. Cože? Co má být? Tak dvakrát jsem se zasmál, kurňa. Jau, ale to muselo bolet. Ježišmarja. Jau! Kurňa. Ježiš. Koš! Pane bože. Boom. Je. Ježišmarja. Tak 3krát. Kurňa. Jo, tak já mám dobrý price, když se jednou zasměju nebo to, tak si dám facku, jo. Pane bože, tak 4krát si dám facku. Jau, hej, tak to jo, no. Jau. Tak 5krát. Tak 6krát. Pane bože. Tak 7krát. Tak 8krát, no. Ježíš, já jsem blbej. 9krát. 10krát. 10krát teda. Pane bože, fuj. To je jenom motýl, tak to je ono. Já jsem si myslel, že to je nějaký škvor, nebo co to. Ježiš, to zase bude bumbác, ne? Jo, čau. Už se nebudu smát, to říkám, já si zacpu pusu, nebo co? Hej, tak to ne, snad. Ježišmarja, už vím. Tak 11krát. Já to zapopotím. Au. Tak 12krát, no. Tak 13krát si musím dát facku. Běž, pojď, jdeme na to. Jej, pojď. Ježiš, proč to? Dobrý, pojď. Tak 14krát si musím dát facku, ach jo. Tak 15krát, ach jo. Jau! Tak 16krát. Musím si dát facku 16krát. Boom! Tak 17krát. Kurník, jak se proto směju. Tak 18krát. Jau. Jau, přepadl. Ježišmarja. Ježiš, tak 19krát, ach jo. Tak 20krát, kurňa. Do prčic. 21krát. Tak, dám si 20krát facku. Au, 1, 2, 3, au. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A teďka velká. Do prčic, 21. Jau, kurňa, já jsem dostal facku takovou. Ježiš, tak tohle by bylo asi konec, že? Nebo ještě
Ještě jednou 4 minuty. Jsi debilní. Co jsem ti povídal? 1000